Čus lidi, čedé, psychopati, soudruzi, kokuti, dementi a tak dále. Jsem Konan a vítám vás u 11. dílu gameplaye na Shadow of Tomb Raider. A teď jsem udělal jako kravinu, ty vole. To nechci. Halo, halo. To nechci udělat. Jo, teďka bude asi ozvěna. Ty vole, kde mám jít? To je jedno, víceméně to jde, takže to je jedno, co bude teďka. A já už vím, kde mám jít. Dneska to rychle projdeme, protože už na to nemám nervy. Je buvy kolik hodin v noci. Já nesmím moc řvát, člověče, takže to rychle obejdem. Vezmeme tu skurvenou skřínku a povratíme se do Pajtety. Bude klid. Dneska nemám už chodit diskutovat. Nad Datlem, Fakem, Johnsonem, Falešem ani tak no. Takže o mě neuslyšte nic. Naštěstí. Takže teďka rychle vyzvedem nahoru. Hezky pěkně nahoru. Doufám, že to už nahrávám, možná to nemám nervy. Takže to rychle vylezem nahoru. Tady taky. Moc ani nebudu mluvit, protože nemám nervy mluvit. Takže to bude spíš taký gameplay jako klasický. Než že bych něco promluvil. Jo, mimochodem děkuji za 10 000 odběrů. Někdy se teda 10 000 odběrů, já jsem řekl 10. 1000, že jo. Ty vole, teď se vzpomněl na ten film Velkou světu. Jsem mě ten Chris fakt na konci zabil toho chlapa. A proč by zabil toho chlapa? Stačilo ho omráčit, ne? A to byl psychofilm jako docela. Teda ne psycho, a teď já už to viděl tenkrát jako. Ten film už jsem viděl tenkrát. Tenkrát jsem ho viděl. Ale nejhorší, co jsem nesnášel na tom filmu, je ta část, jak jsou v tom sklepení. Fakt mě to tam nikdy nebavilo. Jak se tam schovává a tak no. Fakt nudná část. A normálně jsem zapomněl, že kromě oka tam šli vidět děti mimozemšťani a ti vypadali fakt jako divně. Takže je to to. Stejně to zase nepůjde vidět, takže tak. Kurva. Tady to odděláme, rychle půjdeme tam. Takhle to rychle vylezeme tady. Moc mluvit nebudu, protože jsem trochu nachcípanej. A já to už nemám náladu mluvit. To je zase gameplay. A musím to dohrát, musím to dohrát. Tady to přeskočíme. Je taky v noci, takže nesmím budit sousedy. To je asi, aha, teď to musíme asi přehoupnout, přesně tamhle. Takže to takhle přehoupneme, hezky jemně. Teď to přehoupneme, teďka to vylezeme. Hezky nahoru, že jo. Takhle to asi nepůjde, tak to takhle přeskočíme. Ale psychofilm, jako když jsem ho teďka viděl, úplně na mě zapůsobila ta atmosféra některých scén, jak kdy třeba vzali to auto, nebo pak jak přes tu řeku Hudson, jak tam bylo to, ten převoz a nakonec stejně je to převrhlo a to bylo taky úplně ta atmosféra toho, ty vole, tak to je co teďka tady, to je ten vůbec jiný chlap, ale ho mám jako to, proč?
Pěkný. Takže máme brokovnici, kterou asi využijeme buví na co. A na tamto. Taky dálky. No tak, že tam je úplně ta zoufalá atmosféra taková prostě, že všichni chcípneme, že je invaze nějakých zmrdů, co nás všechny zabijou, takže fakt humus atmosféra tam je v tom filmu. Chlema. Ještě do toho začínající zima, protože to natačili od prosince do března, takže je tam taká zimní atmosféra, taková fuj. Mimochodem ta holka, co tam hraje, tak to je moje vrstevnice, ona je o 2 měsíce starší než já. Takže já jsem v té době, kdy se to natačilo, taky 10 let. Ty vole, to je hezký. Takže půjdeme dál. To tady slazeme. Co to je za zvuky? Kurva. Kurva. Co to kurva je? Pičo, tak teďka jsem se nevylekal, protože nechci řvát. Jo, co to je? Nějaký skřet, ne? Asi jo. Takže ho teďka asi... Aha, máme přepadení, nebo co to je? Tady těle divných bytostí. Vole, kolik jich tady je, kurva jich. Netuším. Jednou jsem zabít teďka především. No pojď. Je tady další, ty vole, kolik z vás tu je? Dáme si bullet time, to jsem si dal za kameru, jsem si to vylepšil ty skilly. Takže máme taky bullet time, nebo co to kurva je. Jak to pumpuje, když to je bullet time. Tady hoří ten zmrd nějaký. A tady nějaký zvukem. Tady jedno. Tady druhý. Mrtvě. Ale ty dávají docela dobré ťafky. Teda kurva, nemám náboje, asi, jo mám do píči, tak prostřelím tu pistoli, další zmrdí, super. Že jich nebylo už málo. Musím tak řvát, to už ozdělení s tím, na tom třetí noci. Ty, já jsem jak Bugs, kurva. Co jsem to, co mi to Vojtěch stvořilo? Vojtěch stvořil nového Bugse, do prdele. Už je všechno, ne? Asi jo, ale my nemáme vůbec na bude. Netuším, proč po nás jdou, proč tu jsou, proč všechny zabíjejí. To netušíme, ale my si to dozvíme. Tady jsou náboje, blbečku. Je důležité sbírat po mrtvolách. Ty vole. Jsem to skončil a ta scéna s tím typem Robincem. Ano, chtěl si mu bojovat a pak taky záchvat, že budu mít odboj pod zemi a takové sračky mluvil. Ne, on ho zabil ten Cruise nebo co, jak v tom filmu, nebo ho umráčil. A proč by ho kurva zabíjel? To jako fakt, jako, že ho mohl jenom nějak umlčet, jako že by ho umráčil, jako do bezvědomí, nebo ho zabíjel, nevím. Já vím, že oni měli být ticho, ale stejně to nepomohlo, protože to já s tím mimozemštění chtěli dělat do prdele. Tam vylezl Cruise a najednou celá ta krajina tam byla úplně krvavá a úplně od toho mimozemské rostliny, ty vole, a tam to vypadalo jak někde, jak někde na mimozemském světě. Proč potřebovali do toho lidskou krev do prdele? To je taky divný.
co mě opravdu zklamalo, je konec, jako ta atmosféra, jak přišel do Bosnu. Jsem si říkal, to byla atmosféra, to taky, ale jako pak začali zjišťovat, že všichni jsou mrtví, to jsem viděl, jak to skončí. A prostě tam došli a tak, najednou už je to pohodě, protože mimozemšťané chcípli, ale tady to je nějaké zaseklé, ale podívejte se tady. A tak najednou jsou všichni mimozemšťané mrtví, to mě docela zklamalo. Tak ne, oni dají do super atmosféru, jako atmosféru úplně bez toho zmaru a toho, že všichni umřem, že není obrány, protože jsou nezničitelní a také sračky a pak je zabijou nějaké bakterie, piču. Fakt sračka. Víte jak, prostě mohlo by to sranda být, jako, že oni by třeba, rodina by dobře, oni by se sešli a tak, ale prostě oni by jako přežili, ale lidstvo by pak stejně pomřelo a oni by taky, ale prostě v rámci příběhu, připomíná mi to jeden film, který má krutej konec, fakt kurťácký, ale dobře udělaný, člověče. Je to taky horor jménem Proroctví, je to s Nikolásem Cagem, já to považuji za poslední film s Nikolásem Cagem, co stojí za to. To je taky příběh o takových mimozemšťanech a prostě tak jako, nevím už přesně, jak se to vybavuju. To se taky odehrává na podzim, v říjnu, ale to se odehrává tak, že prostě je to později, jako nepozději, dřív a ještě jak jsou listy a je, mají tam mrzné horko a tak tam. To planetu zničí sluneční erupce, taková silná. Mimozemšťani jsou jakoby hodní a chtějí nám pomoct. Zachránit lidstvo, tak, ale vyberou si jenom dvě děti. Nebo tak nějak. Kluka a holku. Ale je to kuťácký ten konec. Ti mimozemšťani, kteří vypadali jako ti špatní, protože to bylo celou dobu vykládané jako hororový ten film. Takové hororové scény měl a tak. Já doufám, že jdu slyšet, protože tady mluvím úplně potichu. Tak a prostě to skončilo, počkejte, tady je past. Píče, ale mě to zabilo. To je docela brutální, jako kámo. Prostě on přijde do New Yorku, už prostě, a ty už ví, že umře a tak. Jo, mimozemštění vezmou jeho syna a tu jednu, tu dceru od tamte ženské, co ten Cage s kamarádi. A pak to začne. Když přijde, jako ke své rodině do New Yorku, přijde, obejme tu rodinu. A fakt brutální konec, co mi chybilo ve velce světu a prostě. On tam přijde, obejme tu rodinu. Ty vole, kdo to jsme? Vidím mechanismus zavřené bránu, zavřenou bránu. Ale sranda, jestli na nás budou útočit ti pakárnici. Tak to bude větší sranda. Aha, tady je to všude pod vodou zaplocené. Super. Zabedněné, tady je nějaký mechanismus, tady nahoře. Tady je to taky zabedněné a tak no. Tady je to taky popadané, což je taky úžasné. Takže na to, no prostě, ale ten film končí tak, že on ten Cage tam přijde za rodinu, protože už ví, že umře, protože ho ti mimozemšťani nedostanou jako z té planety. Ale ví, že už jeho syn je v bezpečí. Ten jako ten nekripl, ten je ale už mrtvý, bezpečí. A prostě přijde k té rodině, rozloučí se s nima, hezky se skupině obejmou, slunce najednou vyšlehne, celé to tam vypálí tu planetu a on během vteřiny se svojí rodinou v obětí umře. Je to taky dojemný, ohnosný konec, že prostě celé lidstvo bylo, jak dalo by se říci, vymazáno. Ten konec mě baví, protože je vlastně špatný. Tím způsobem je špatný. Nemo naboje, že jo? To je taky pěkný. Ale jako skončilo to, berte, ten konec beru jako takový hořko sladký. Jako. Má to špatný konec, lidstvo zemře. Ale mimozemšťani přesunou ty děti na jinou planetu, kde můžou normálně, víte co, se rozmnožovat a založit nové lidstvo. A tak jako. Ty vole. Ale fakt dobrý konec to má ten film.
nějaká trubka, ne to je dřevo. Doufám, že jdu slyšet, protože kvůli sousedům nesmím řvát. Vidím nějakou hranku, nebo co to kurva je tady. Tam to nějaký zaklíněné. Takže tak. Proto mě ta velká světu zklamá, protože já jsem potřeboval nějaký podobný konec, tak chápete, tam je prostě, já jsem to viděl, než jsem začal hrát ten gameplay, úplně ten, ta atmosféra na mě zapůsobila a oni to pak zkazili na konci, že mimozemštění umřeli na jinu, na naše víry a bakterie. A dokonce mi připadalo originálně to, co tam dělali člověče, ani vlastně ty člověče, já jsem si říkal chlma, pořádně ty lidi vůbec zajmou, co s nima dělají, jako oni je pak jako používají jako otroky. Ne, oni jako zpracovali nebo co? A jich jako krev prostě. A udělali z nich hnojivo, nebo jak říkal Tim Robbins v tom filmu. No, on jde po mě, že jo, furt. A já nemám jak zabít. Jdeme na boj, blbečku. Hnojivo. Ale nechápu, proč tam dělali taky krvavé rostliny. To mi připomnělo Oblivion. Oblivion je taková prostě dimenze ve hře jménem Oblivion, teda Elder Scrolls 4 Oblivion. A tam byly přesně takové stejně krvavé rostliny. A tohle mi připomnělo úplně ty mimozemské, no. A co teďka? Teda doufám, že to jde slyšet. Já si to teďka zkontroluji. No chápete, já prostě jsem si říkal, to je docela udělané, ale oni jako snaží terraformovat planetu pomocí tím, že že to terraformují pomocí naší krve nebo co. A takové blbosti mi napadaly. A to byla pěkná blbost, člověče. A jako oni jako tam chodili jako bez skafandru a tak ti mimozemšťani prostě byli tak hloupí. No jo, to jsou ty nelegočnosti. Ty nelogické věci, co psali v komentáři. To jsou ty nelogické věci. Protože víte, jak je ta scéna, jak oni slezou dolů do toho sklepení a tak tam procházejí a oni se schovává s Dakotou a Rubincem tomu sklepě před nima. A oni tam lezou bez skafandru, oni nemají skafandr a tak. Prostě tam chodí jako. A tak kurva člověče, to je Covenantu na té planetě. Taky tam net píču, net na všechno šahli a tak, když ta planeta vypadala normálně, ale neviděli, jaký je tam ten feromon, nebo nějaký prostě, hele, musíme ještě druhou stranu. Protože tady jsou zlaté dveře. A ještě těle kriplové. Teď nebudu radši mluvit, abych je tady zabil. Šli náboje. Vole, kolik vydrží po ten kryp. On je zabil. On je zabil lidi. Ta trubka topí. Jo, to je pálivý. Ty vole, to nenahodovalo. To je špatně hru. Teda Xboxu. Nesmíš nedlodovat. Zase z tu půlu. Můžeme začít znovu, ale ještě tu jsou ty dubky. Jo, pořádně to jde vidět, podívejte se. Dám si dislike, osobně si dám dislike za to, co jsem teďka udělal, protože jsem to viděl. Dám si dislike za svědění krku. No a teď zase nemám na boje, protože to hraje klipotek. Já to hraju klipotek. Já jsem říkal, že nebudu mluvit, jo. No, tenhle gameplay bude hodně slabý. To je jedno. Hlavně, že to bude dohrané dál. To je nejdůležitější teďka.
důležitější, než že přežije Cruzova dcera v tom filmu. Ona byla docela otravná. Když jsem byl menší, tak to byla pro mě velmi otravná postava v tom filmu. Furt ječila, furt se třepala, jak nějaká autistka. No ale fakt jako furt řešila hovna, bála se. Tak ale zase teďka mi to připadalo realistické. Protože zkuste se vžít do kůže desetileté holky. Vzhledem k tomu, že to bylo v roce, tak já bych vám to řekl, ale holky, ne muž, ne kluka. Ty vole, jaký jsem byl v třídě v té době. Počkej. Ve čtvrté je píčovina. Desetileté dívky jsou v páté, ne? Já byl ve čtvrté, ne? Kurva, já nevím. Já měl odklad. Takže možná ve třetí. Teda ve třetí školu. To je ve čtvrté. Takže tak. Teď zabijeme těhle pitomce. Protože musíme tady něco vykutit. Ani nevím jak. Člověče. Já mám furt čipy. Což je taky super. Tak musíte mi furt zabíjet. Jo, pojď na kontakt, pojď, jo, to je ono, zlatíčko, to je ono, tak to mám ráda. Nevím, jsme to skončili, no, že prostě neměli skafandry, tam chodili a pak se diví tím mimozemšení, že umřeli, protože neměli skafandry a planetu očivně chtěli obydlet, nebo co to s ní chtěli dělat, tak i chtěli terraformovat a měli mít skafandry a takové ty čurákoviny. Aby prostě, víte jak, aby se jako aklimatizovali pak jako aby si tu planetu upravili, terraformovali a oni se jako víte jak, pak přizpůsobili. Jenže oni si tam prostě chodili v době, když ta příroda byla ještě pro nás obyvatelná, tak oni si tam chodili a tak. Tak jasné, hele, to je když to, jak v Covenantu byly na té planetě a sice byla dýchatelná a byly tam ty viry, to samé, jako demence, těch mimozemšanů. Ale mi se líbilo právě to, že lidstvo nemá šanci a tak jako, že se mi líbilo, že to bylo z pohledu obyčejného člověka, který nechápe, co se děje. Víte jak. Jenom utíká a tak a armáda je bezmocná, tam jenom válčila a vůbec to nemělo smysl. Dobrou atmosféru, pak to zabili a pak vám Morgan Freeman oznámil, že je zabili bakterie, to je taky docela plot twist. Skoda, kdyby na konci řekl, kdyby pičo, na konci Morgan Freeman řekl a lidstvo vyhojnulo. A na konci by byla jenom taková krvavá organická planeta. Ne, organická, taková krvavá planeta a jenom oni by tam žili. A takhle skončilo lidstvo, by řekl Morgan Freeman svým hlasem. To by byl zajímavý konec. Takový ten, víte jak. Kde je? Tam? Nebo ten? Nevím. Uhořil čurák. Jsem toto aktivoval. Ne, pořád po mně někdo střílí. Jo, tady je ten. Jo. To rychle tady vykutíme. Ty vole, zase! To je kokocké, ten se tu bubuje. Aj, mi brní ruka. Mi brní ruka. To otočíme na správnou stranu, ale chápete, že? Kdyby to řekl, tak bych řekl, to je dobrý konec. A takhle, že zabili bakterie. Jako logicky to může být, ale když se taková dobrá atmosféra byla.
Co to kurva je? To je Míša. Figures. They look like those creatures, but they're graceful. Yes, she goddesses of protection. The silver box of Ishal was forged in paradise and brought to earth. Did those creatures make the box? Neither false gods nor zealots shall be allowed to pass. They're protecting it. Is that why they fought me so viciously? Here they keep the box until the sun's renewal. Here. It has to be here. Eclipse and a heron, like the tattoos on Unuratu's arm. Where's the box? Oh no, a foreshock. Teďka si budeme utíkat, budu se silně mluvit hlasitě. Takže jsem zpátky lidi a doufám, že mi jde slyšet. A teďka musíme zdrhat, nemáme žádné zbraně. Jsme prázdní, nechápu, že nemáme žádné zbraně. Takže utíkáme, utíkáme. Já tady budu teďka mlčet. Jsem zpátky, jsem online, jak se říká. Jsem online, aktuálně tady jsem pro vás. A natočíme videosák. S fanouškama. Přeskočíme. Tady mi to střelili šíp. Tady taky. Tady taky. Takže to hručka přeskočíme. Přeskočíme. To bylo celé? Podle čedu musím mluvit rychleji, teda hlasitěji. Takže ahoj čede, ahoj čede. Vítám vás u streamu. Teda gameplaye na tuto skurvenou hru a dneska vyplaveme tady z té skurvené díny. Máme vylepšené plavání, teda to druhé, takže to tady rychle vyplaveme, hezky to vyplaveme, rychle a bezbolestně. Ty vole, jo, před týdnem do píče. Ty máš hezký trápez. Faleš blbej, když vidí vás, tak si vždycky šáhne na vaše rameno. Já jsem to vlastně taky udělal. To vidíte v tom videu, taky jsem mu ošáhal rameno. To je podle Faleše blbejra pozdrav. Když chlapa neohmaté mu rameno, tak ho vlastně nepozdravíte. To je podle něho neslušné.
Já jdu slyšet, kurva, teďka tam bude zase ozvěna, jak říkám, nepromatáte. Teď to musíme zase vrátit do Pajtity. Pak nevím, co bude. Nemáme skřínku ani unuratu, což je taky hezké. To těžko. Teď říkám na rovinu. Tři hrobky jsme už udělali vlastně, tu galeonu. Pak tam tu hrobku s tou točídlem a pak tu ještě jednu, ani už nevím jakou. Měl tu první. Ale tady nějaký chlap zavolený, ale tady jsou nějaké chodidla, to se nám asi teďka bude hodit. Asi to neleží dlouho. Proč jsem tmavý? Protože to je blbě osvětlené. Že nesmím řvát, jinak zbudím sousedy. Ještě jsem u takových trubek, takže možná jdu slyšet ještě víc. Možná pro sousedy jsem jako ten, jako televize nebo radio. Ty vole, tak to bude jako les takhle po stropě. Ty vole. A pak, proč mluvíte v noci? No já natáčím videa pro takové uchyly na YouTube, teda pro soudruhy, a vy jste komunista? No co byste asi řekl, když to točím na YouTube? Ne, nejsem. Jsem kapitalista. Tak to tě zabiju. Nesranda, to byl špatný vtip, jako... Víte, proč ty nůžka už se nepotřebuje opalovat? Protože už je opálená. A to bude mezi teďka vtipy z YouTubery, jak je ta Instagram stránka, ne? Bez tak. Já mám nic na ochutnávku, normálně mi došly zásoby. Takže píči. I to, co jste mi poslali, jsem natočil a ještě to nemám vydané. Musím si nakoupit další věci na ochutnávky. To, co jste mi napsali a ještě... Ale teďka to budeme jako přeskakovat normálně. Ty vole, teď jsem kvůli tomu spadl. Já jsem spadl. Co jsem pochopil, tak hra nejde vůbec slyšet, jenže když to zase zesilím, tak to bude v píči, počkejte. Takhle a takhle. Teď si to zkontroluji na svém webu, teda na svém nahrávacím programu, teď tu děláme píčoviny. I proč jako hra chce skákat takhle jako? Chápete to? Takže teďka to přeskočíme. To je takhle. Teď vole, to lezení pěkně debilní. Mě by už odpadly ruce. No. Teďka hezky, no. Ten film proroctví je z 2009 nebo 10, klidně si to najděte. Je to docela dobrý film. Od té doby už jsem neviděl s Kružizem žádný dobrý film. Většinou hraje v takových píčovinách, kravinách, kokotinách. Že ho to baví. A jo, prachy. No jo, vlastně. Willis taky se teďka ke konci kariéry tak trochu zkazil a taky prej je hodně na prachy. A kdo by nebyl. Že jo. Rybak se taky, teda Štěpán Buchta je taky hodně na prachy, jsem slyšel. Takže ženský pozor, jestli ho chcete, a ženské jsou taky na prachy. Ale i Štěpán Buchta je na prachy. Teď já nevím, jestli mu na to skočí. Jo. Takže pozor. Štěpán Buchta si musel hledat taky ženské, co nebudou zlatokopky a nebudou chtít po něm prachy, protože on sám je potřebuje hodně. Prosím vás, Štěpán najede někam. Někam prostě, kde jsou baby, v tom svém Mercedesu a
Babi jenom, to má Mercedes AMG, jsem z toho totálně udělaná, on, ten určitě uživí rodinu, protože má Mercedes za 2 miliony. Já jsem se všiml, že o to, jak teďka natačím čtvrtý gameplay, tak mám úplně souvislé mluvení. Jako kdybyste vyměnili tady toho člověka za jiného. Tady já se musím jít. Kurva, teď jsi si vzpomněl, jak Aleš pozdraví člověka. Ty máš ale namakaný trápez. Což je asi něco v rameni. To je asi falešová uchylka. Hamatání cizích chlapských ramen. Kurva, teď jsem vám prozradil jako jeho dvorní patolog, jeho tu, jak se to říká, slabinu, pozor na něho, než, nic. A ten gameplay už končí teda, chylí se k konci. A je zase nějaká čurákovina tady. Ty máš namakaný trápez. Dáme challenge odsud. Ty vole, plav rychleji, to nejde. Fakt mi ten film zklamal, jako ten konec to úplně zkazil. Nakonec ní mimozemštění umřeli a lidi jsou bezpečí, i když miliony umřelo podle Morgana Freemana. Škoda, no. Ty scény některé byly fakt bomba. Mě toho filmu normálně líto. Líto. Aha, to už jsme v tom Paititi. Vypadá, že jak kdyby zapadalo slunce. A fakt jo. A jenom vytahuje zbraně, ne? Teda zatahuje zbraně. Hej, a kde najednou ty zbraně má? Přece před chvilkou utíkala, že nezbraně neměla. To se jí strčila do kundy a do zadku? Nevím, jestli by se tam vešla ta útočná puška a ten luk. A ty cepíny. Takže já vám děkuju a uvidíme se zase jindy, já za chvilku se uvidím s váma, takže naprosto čus a to je tak všechno, no. Teďka tam bude vozvina, takže naprosto čus a uvidíme se jindy. Příště půjdeme, tam na nějak naplánujeme, jak zachránit tu unuratu a zjistit, kde je ta skurvená skřínka.